Dobrý den, jmenuji se Vít Kaml a jsem zakladatelem společnosti 3zebry.cz, která provozuje službu Fofr obrazy. V prvním díle ze série videonávodů si ukážeme základní postupy pro práci s fotografiemi v Adobe Photoshop. Ukážu vám šikovné klávesové zkratky a jednoduché postupy pro optimalizaci vašeho workflow. Tyto drobnosti vám pomohou sjednotit a především urychlit práci v Adobe Photoshop. Možná si říkáte, že základní postupy v Adobe Photoshop již znáte, tudíž se na tento díl nemusíte dívat. Nicméně, ve Photoshopu existuje spousta cest, jak něčeho dosáhnout. Některé cesty jsou delší, jiné kratší. Pojďme se společně podívat na ty kratší, a tedy i optimálnější cesty práce. V tomto díle se naučíte používat nástroj přesunu, nástroj pro výběr a nástroj pro transformaci. Hned pro začátek si ještě ukážeme jednu šikovnou aplikaci a tou je Adobe Bridge. Pro organizaci fotografií a prohlížení složek právě využívám Bridge. V Bridge, který máme tady na ploše, mám již připravené snímky k našemu školení. Dvojklikem si ho spustíme a rovnou se nám načtou ty snímky. Vybereme si jeden libovolný snímek a dalším dvojklikem ho spustíme v Adobe Photoshop. Některé úpravy snímků můžeme provádět i hned po otevření snímku. Například změnu barev, práci s křivkami nebo úrovněmi. Já vám však nyní ukážu úpravy, které my budeme potřebovat při přípravě fotografií na výrobu obrazu. Budeme používat nástroj výběru, nástroj přesunu a nástroj pro transformaci. Pro začátek se trošičku otevřeme v tom otevřeném okně Photoshopu. Vzhledem k faktu, že já již téměř 10 let pracuji v anglické verzi tohoto programu, tak sám budu pokoušet překládat veškeré volby a texty z angličtiny do češtiny. Tak jdeme na to. V horní části se nachází kontextové nabídky. Soubor, upravit, obraz, vrstvy a další. Většinu těchto nabídek můžeme ovládat pomocí klávesových zkratek. Jednotlivě si budeme ukazovat v našich dalších tutoriálech, které pro vás budu připravovat. Po levé straně se nám nachází panel nástrojů. Ty nástroje jsou přímo od Adobe rozděleny do 7 skupin, jako nástroje pro výběr, nástroje pro oříznutí a řezy, nástroje pro měření, nástroje pro retušování, nástroje pro malování, nástroje pro kreslení a text, nástroj pro navigaci. Přesné rozdělení všech obrázků naleznete potom pod videem v přehledném obrázku, který je přímo ze serveru Adobe z nápovědy. Uprostřed vidíme otevřený snímek, který jsme si zvolili. Po pravé straně máme panel vrstev a úprav. Rozložení okna Photoshopu si můžete upravit dle vlastních potřeb, tak, aby vám vyhovovalo. Časem pravděpodobně zjistíte, že toto nastavení, které zde vidíte, je nejvýhodnější pro práci. V případě, že vám chybí panel vrstvy, můžete ji vyvolat klávesovou zkratkou F7. Stačí stisknout a ten panel vám tady automaticky vyskočí, takže to zkusíme. Vidíte, zmizí a vyskočí. V případě, že vám chybí panel úprav, adjustments, tak musíte jít do okna, window, a zde je volba úpravy, takže adjustments. Tohle je jedna z mála voleb, která nemá předdefinovanou v základu klávesovou zkratku. Dost teorie a jdeme na praxi. K tomu, abychom mohli se snímkem v našemu návodu pracovat, je potřeba nejdříve odemknout vrstvu. Když načtete snímek do Photoshopu, má vždy uzamčenou první vrstvu. To je vrstva snímku. Nejčastěji se pojmenuje jako pozadí nebo background v angličtině. Máme dvě možnosti, jak tu vrstvu odemknout. Buď si vytvoříme její kopii, anebo ji odemkneme. V našem případě ji odemkneme. Zde vidíme symbol zámku. Odemknutí je velice jednoduché. Stačí dvojklik na vrstvu, vyskočí nám kontextová nabídka, kde si máme i možnost dokonce tu vrstvu přejmenovat. Takže si ji přejmenujeme. A dáme Enter nebo volbu OK. Tak, vrstva je nyní odemčena. Nyní si můžeme zkusit nástroj pro výběr. Stiskneme klávesu M. Tím aktivujeme nástroj pro obdélníkový výběr. Také ho můžeme vyvolat v panelu nástrojů zde Rectangle Marquee Tool, nástroj pro obdélníkový výběr česky. S tím nástrojem můžeme provést libovolný výběr. Výběr se nám ohraničí běžícím rámečkem, v originále Running Ends. Pokud se nám výběr nelíbí, stiskneme klávesovou zkratku Ctrl D jako deselect, zrušit výběr nebo odznačit.
Nyní uděláme hezký výběr a budeme s ním pracovat. Tak dejme tomu třeba takhle. Pokud chceme vybrat celý snímek, tak nemusíme používat výběrový nástroj. Stačí, když stiskneme klávesovou zkratku Ctrl+A, jako vybrat vše, Ctrl+All, vybrat vše česky. Tak, nyní si znovu vzpomeneme na klávesovou zkratku Ctrl+D, zrušit výběr, a Ctrl+A. Tím vybereme vše, jakoby v celé ploše toho snímku. Tak, nyní si stiskneme klávesovou zkratku V jako vít pro nástroj, kterým můžeme se snímkem hýbat doleva, doprava, s tím naším výběrem samozřejmě. Tak. Photoshop má tendenci přichytávat ty věci, takže většinou vám to hezky zarovná a zasadí tak, aby to vypadalo dobře. Nyní stiskneme klávesovou zkratku Ctrl+T. Tím aktivujeme nástroj transformace. Okolí výběru se objeví nový rámeček, respektive objeví se nám tam body v rozích výběru. Tady určitě vidíte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, za všechny ty body můžeme snímek táhnout a můžeme ho nějakým způsobem upravovat. Jak vidíte, tak si to nezachovává proporce a je to takový docela risk, jakoby to nějak udělat hezky, aby ty snímky nebyly zdeformované. My teď tohleto, co jsme tady udělali, zrušíme stisknutím klávesy Escape. Snímek se nám zase vrátí do původní podoby. Znovu stiskneme Ctrl+T pro transformaci a nyní si ukážeme, jak to udělat tak, aby jsme snímek zmenšili, popřípadě zvětšili a on si zachoval vlastní poměr stran. Budeme držet k tomu klávesu Shift a najedeme na roh a budeme zmenšovat. Jak vidíte, snímek se zmenšuje v poměru stran. Nyní se možná říkáte, OK, zmenšuje se nám to dolů k rohu. Jde to udělat nějak, aby se nám snímek zmenšil, popřípadě zvětšil na střed plátna? Ano, jde, je to jednoduché. Nyní stiskneme klávesu Escape, tím zrušíme ty úpravy a stiskneme znovu klávesu zkratku Ctrl+T. Nyní budeme držet již dvě klávesy, Alt a Shift. Zadržení těchto dvou kláves snímek zmenšíme či zvětšíme k jeho středu. Tak my si ho trošku zmenšíme, aby jsme s ním mohli dále pracovat. Nyní, když najedeme na roh toho snímku, tak se nám vlastně změní kurzor, změní se nám na ukázku rotace. My můžeme se snímkem rotovat doleva, doprava. Jak vidíte, máme tam ohromnou svobodu, můžeme rotovat po jednom stupni, po půl stupni. Ale když budeme potřebovat přesnou rotaci, tak neexistuje nic jednoduššího, než zase držet Shift a rotovat se Shiftem. Když rotujeme se Shiftem, snímky se nám otáčí po 15 stupních. Je to popravdě rychlejší, než lézt do kontextové nabídky a tam lovit v obrazu a v otáčení obrazu volby otáčení o 90 stupňů. Takhle to uděláte rychleji. Tak, ve své podstatě v tuhle chvíli víte již vše, co je potřeba k přípravě obrazu na tisk. V dalším díle si ukážeme, jak přímo snímek vsadit do šablony. Moc vám děkuji za pozornost a těším se na vás u dalšího dílu.